Vážená předsedající, páni a dámové. A věřte, soudruzi, pánové, přátelé. Budeme hlasovat B1, B2, B3 a uvidíme sami, co se stane. Lidská sexualita je permanentní, právě jako toto mocné pojítko. To se jako koho. Vzetí na vědomí čehokoliv nebrání konstatování čehokoliv jiného a konstatování čehokoliv jiného nebrání konstatování něčeho úplně jiného. Já rád jím a rád jím s Jiřím Peroubkem. Z důvodu obsahu limonády v hlasovacím zařízení jednoho z kolegů musíme přerušit naše jednání. Vznikl druhý technický problém s vylitou limonádou do hlasovacího zařízení. Na dámském WC se našly tyto hodinky, takže jsou teda hodinky brýle. Prosím, abyste se podívali na ovázanou levou ruku pana předsedy Klause. Já mám vždycky pravdu, takže i v tomto případě. Já mám vždycky pravdu, aby to bylo. Aktivní soudy, co nám tady bouchají náhradním. Prosím, já se tady zblázním. Já jsem tady zblázním. Co to je? Dámy a pánové, by vás líto, budete se muset uspokojit se mnou. Franz Kustová. Nejsem nalíčený, čím byste si ho. Pojďte fotit, pojďte vždycky blbosti, pojďte prosím vás důležité věci, ano? Myslím, že ten rád je z toho hotovej. Váže, rád je hotovej, Topolánek. Je takový nějakej, bez kondice, Tak já teda se o mě říkal, že jsem úplně blbý, a tak ne. Já bych poprosil, aby se nyní ujal slova zpravodaj výboru pro obranu a bezpečnost, poslanec Jan Vidím, kterého nevidím. Je 12 hodin 20 minut a vyplyne nám proud.